Takže ahoj, já vás vítám u svého prvního videa ze hry Total War Arena. A nejsem tu sám, se mnou je tady Honza. Ahoj. A spolu vám tu hru tak nějak pokusíme se ukázat. Honzo, Ano. klikni na 11. 11. Jo, tady. A dej play. Oh. Já jsem za tebou na 8. No, vlastně tady máte v chat, kdy můžete vlastně se dívat takhle na mapu. Ta hra vlastně celkově prošla ta základní mapa, od té alfy už trošku vizuálním upgradem. A to celkově líp. Honzo, teď se dívej na mapu, tam bude modrá myška, jo, na to se dívej. Tudy my půjdeme. Jo? Jo. Takže tam. A všechny jednotky označíš, když dáš CTRL a klikneš na všechny. Jo? Jo. Ježišmarja. Tak, já jsem hned za tebou. Tak snad ti to půjde, když je to tvoje premiéra. Tak co můžem? Čekej. Počkej, kde jsem je? Dej CTRL a klikni na všechny, aby si je ovládal všechny najednou. Jo, tady ještě dole. No. Jo. A postav nějakou formaci. Defenders of Rome. Ježišmarja. Vždycky musíš být přede mnou hlavně věc, jo, protože my jsme lukostřelci. To je furt si všechny si nenaklik furt. Oh. No, teď vidíš. Jo. Postav se přede mě, až se sformuju, tak se postav přede mě. Ježišmarja. No a teď všechny jednotky vlastně postav přede mě. Už to běží. Tak co, půjdeš? Půjdeš přede mě nebo mám jít už útočit bez tebe? Já nevím. Tak jdeme útočit bez něj. Ne, že vy? Ale běž pomoc, já ti ukážu kam. Běž, jak to teď krouží tamhle dole. Kde? Já jsem. V tom lese dole, jak krouží taková modrá čára. Vidíš jí, tak tam běž. Já tam jdu taky. Vypadá to, že tohle Honza bude trošku těžší souboj. Pane bože. Tak aspoň máme někoho, kdo nám to tam vzadu bude bránit. Se debilně ovládá. Ne, to jako fakt se ovládá úplně bombově, ještě líp než některý předešlý. Zátvory vlastně, tak tohle to je úplně bombastický ovládání. Right there. To battle. I am Caesar. Vlastně musíme čekat. To je vůbec stálost. Bohužel musíme, no. Honzo, kde se, docela by se sám tady hodil. Super. Kam jdu? Ježišmarja. Klikni na nějakýho nepřítele a to je všechno. O tak jo. Tak kliknu na. Defenders of Rome. Move out. No, já se jdu stáhnout. For Rome. Už vím, jak se to ovládá. Stání se do základny. Jako já, jo. Jo, musíme se stáhnout a bránit. No, to jsem tam byl. For Rome.
Jsem. Orders understood. Já jsem tam vyslal s tebou 2 jednotky. At speed. Move out Haló. now. Kam jdete? Ježišmarja. Jo, klidně pošli do toho útoku. Targets. At speed. With the swiftness of Mercury, follow. Honor and great glory. Škam běžej! Tady. Zautoč na někoho, rychle. Defenders of Rome. For Rome. Škam běžej. Missile infantry at your command. Jako fakt? Yes, commander. For Rome. Victory for Rome. Co jako fakt? For Rome. Vlastně cílem hry je buď zabít všechny nepřátele, anebo tady obsadit baseu jejich. Přičemž tohle už se k tomu docela slušně blíží. Follow me. Defenders of Rome. Haha, Honzo, tak zatím ti to moc nejde, co? Ne. To nevadí, to s časem pokopí. Honzo, vidíš tamhle ty jednotky, jak na nás útočí ze zora? Vidíš je? Ne. Jsem slepý. Tak a dívej se teď na modrý kroužek na té minimapce. No. No, tak tam. For A Rome. docela útočej, takže... rychle. After them. At speed. Čím to vlastně ovládáš? Cože? Čím to ovládáš? Myší pravou. Pravým tlačítkem. Veni, vidi, vici. For Rome. Take aim. Ježiš, kam běžej? Jo. Tak jo, no. Move out. Jak chceš. Kde seš? Já nevím, ono se to zbláznilo. A já tě potřebuju. Zautoč na něj, zautoč na něj, zautoč na něj. Na to, co je přímo před tebou. For Rome. Neď ti jdu na pomoc. Ježiš, kam zase jdou? Ježiš, to je divný. Aim. Jo. For Rome. For Rome. To victory. Honzo, už ty kým bojuješ? Ne. Tak já ti přivedu pozor, přivedu kamarády, jo? At speed. With the swiftness of Mercury. Ne, follow. rychle se. Honzo, For Rome. já potřebuji pomoc. Oni se nechtějí hejbat. Normálně všechny označil, zautoč na ty, co jdou za mnou. A ty jdou za... Tady nikoho nevidím.
Daj, já se přímo za tebou dělám. Defenders of Rome! For Rome! Moji nechtějí chodit. Ale chtěj. Jsou líny. Jen ty nevíš jak na to. Defenders of Rome! For Rome! To hraje někdo za mě určitě. Nehraje. Missiles ready and waiting! Kill them all! Teda sem. To victory! Hej, bej se. Jo, to... Tohle to je? jsme prohráli, ale bohužel tohle jsme prohráli. Již kam jdou? Ježmaria. No, tak já už je nechám umřít. I am Caesar. Docela úspěšný. Že jdou kam chtějí. Aj. Při příštím zápase, až budeme hrát zase spolu, tak ty půjdeš za ty, co budou na dálku a já půjdu za ty, co jsou na blízko, jo? Jo. Ne, ty útočíš. Ty jsi normálně nikoho označil, aby útočili. Yeah. Ale jdou úplně někam do... No, tohle už jsme prohráli, ale tak což. Zautoč na ty, co útočí na mě. Nebo co útočili na mě. Já ne, jako dám útočit a oni běží úplně na druhou stranu. No, teď si na ně zautočil. Ty tam s nima bojuješ. Cože? Teď utíkáš. No, to nevadí, Honzo. Hej na toho. Jo. To ještě dám. To už jako nevyhrajem. Ale tak tohle to bude asi moje nová počáteční série, z který já budu natáčet. Tak dámy a pánové, toto jsme asi prohráli. Sice tady jsou nějaký marný pokusy o to se sem nějak probít, ale prohráváme o nějakých 900 mužů. Konzoli lidi už tady umírají. To je jasné jako prodat tohleto, ale podíváme se na to. Vlastně kdyby Honza hrál možná trošku ne na začátku, tak jsme tenhle ten les možná ubránili. Já to neumím. Ale jelikož že Honza hraje Ježiš, kam jdou? strategie a celkově tuto hru poprvé, takže mu to moc nešlo, to jsme viděli. Oh. A určitě vám díl, až třeba budu hrát někdy sám, tak vám ukážu, jak jsem trošku pokročilejší a snažím se. Já moc nemusím jakoby ty, co jsou na dálku, většinou hrát buď kavalerii, nebo s štěpama. Jo, dement. Tak co, ty už jsi prohrál? Ne. Už ti zabili všechny jednotky, Honzo? Ne. Ne jo, a kde ještě nějaký má, tamhle jsou všichni mrtví. Ty divný. No, takže já vám Our base is děkuju za lost. shlédnutí We are našeho defeated. prvního videa a loučím se s váma. Čau.